Izrael je zemí s rozmanitou přírodou, s divokými zvířaty, vysokými horami a hlubokými údolími, s mořem Genezareckým a mrtvým, středozemním a rudým. Polovičku Izraele zaujímá poušť. Zúrodňovaná poušť, plná plantáží a lesů. Izrael je zemí s úchvatnou historií. Před 3000 lety tu vzniklo Izraelské království. Byli tu Asyřané a Babyloniané, Féničané a Egypťané. Byli tu Nabatejci a Římané, Byzantinci a křižáci. Byli tu Mamlúci a Osmani, byli tu všichni. Izrael je moderní demokratickou zemí. Žijí zde Židé, žijí zde muslimové, žijí zde křesťané a zástupci mnoha dalších náboženství. Izrael si svůj mír chrání, proto je v Izraeli mír. O krásné středomořské zemi s exotikou Orientu, památkami antiky, krásami divoké přírody a pohodlím Evropy si můžete přečíst v knize Jana Kovanice Mír v Izraeli. Je tam krásně a je tam mír.